Ahoj všichni, přeju vám všechno dobré do nového roku a chtěl bych vám všem strašně moc poděkovat za vaši štědrost, protože při naší vánoční sbírce, která probíhala v prosinci, se vybralo neuvěřitelných 840 tisíc. Vybrali jsme to na dva projekty, které podporujeme dlouhodobě, na projekt v Indii a v Turecku. A je to číslo, nebo je to suma, kterou jsme vybrali nejenom tady na Vsetíně, ale v celém networku, plus se do toho připojili někteří naši přátelé tady v okolí a některé další sbory. Ale je to neuvěřitelná částka a jsem moc rád, že ji takovýmto způsobem můžem ukazovat, že věříme Pánu Bohu, protože štědrost je něco, co jde vidět, je to nějaké viditelné znamení a viditelný důkaz naší víry. A máme proč být štědří, protože Pán Bůh je taky štědrý k nám, tak moc jsem za to rád a moc vám všem za to děkuju. A mám taky pro vás jedno pozvání, které vlastně taky souvisí se štědrostí. Je to pozvání na takovou novou sérii kázání, kterou teďka probíráme na Majáku. Ta série se jmenuje Štědrý král. A je to na motivy podobenství, které říkal kdysi dávno Ježíš. Máme ho zaznamenané v Lukášově evangeliu v 19. kapitole. Je to podobenství o hřivnách. A mluví o nás, ale mluví taky o Pánu Bohu, který je štědrý. A mimo to, že budeme toto podobenství probírat v kázáních v neděle teďka v lednu, tak taky jsme připravili takové dva speciální večery. Je to 15. ledna a 5. února, které jsme nazvali jako studijní večery, kde bude možnost v tom podobenství trošku hlouběji a trošku více se o tom bavit, co to znamená pro nás, o čem to vlastně je. Tak vás zvu na tyto speciální studijní večery, pokud vás zajímá víc. Bude tam možnost nejenom poslouchat nějakou krátkou přednášku, ale taky o tom diskutovat společně. Takže určitě si udělejte čas, pokud můžete, 15. ledna a 5. února v 6 hodin tady na Havlíčkově.